Mikola zvolil skvělý strk a vyšel mu naprosto perfektně. Skvělá basa, skvělá jistota. A zase teďka Marek nejenže má těžký únik, ale když už trefí, tak je velká pravděpodobnost, že Mikola dostane šanci dohrát stůl. Tyhle jistoty precizní jsou přesně to, co většinou rozhoduje tyhle vyrovnané zápasy. A nebo Marek taky takovéhle úniky z těch jistot. Fantasticky. Vypadalo, jako kdyby to nic nebylo. Perfektní únik. Nejenom, že trefil, ale potápí a má, i když delší koule, tak má pozici na trojku. Skvěle. Není sice vůbec jednoduchá, ale teda s tím předchozím strkem získal úplně maximum, co mohl. A teďka ještě větší. Vypadá, že Ještě to lepší chtěl. strk, takže wow.